třetí soutěží dnešního drezurního programu na jezdeckém festivalu. Další Kýr s obtížností T a u mikrofonu vítězná dvojice Santini Boy a Petra Parašínová. Jak jste si hodně užívala prostředí této přeci jenom specifické haly? Tak musím říct, že jsem si to užívala hodně, protože tolik diváků se nikde na drezurních závodech nepoštěstí a Santini měl dneska velmi dobrou formu, takže jsem si jela jako po másle. Před soutěží, koho jste považovala za největšího soupeře? Tak myslím si, že Babylona s Adelou Neumannovou a určitě Koráda. Babylon měl trochu problémy před startem. Určitě slyšela jsem, že se tam bál nějakých diváků a podobně. Jak je to hodně složitá situace pro jezdce? Velmi, musím říct, že velmi moc tím člověk tam nezvládne udělat, ale Santík v tomhletom ohledu je velmi spolehlivý, takže já jsem byla v pohodě. Vaše vítězné hodnocení 68,833%, s tím jste spokojena? Jsem velmi spokojena, je to náš osobní rekord. Výborně. Dnes tady ta konkurence, přece jen prostředí haly je specifické, je možná trošku svazující, nebo naopak vás to pozbuzuje a popouzí dopředu? Mě to určitě pozbuzuje. Jaký bude další závodní program? Uvidíme, ještě nemáme plán přesný, ale určitě nás bude vidět. V halách anebo už venku? Asi už venku. Díky za rozhovor. Já taky děkuju.